Kamarádi melounáři, je to hrozný, už jsme tu zase. Dneska to není ani tak zkouška, jestli bude zralej nebo bude zralej, ale jestli je žlutý vevnitř nebo červený. Nebudu to natahovat, protože prej moc melu hubou dlouho a ono se nám to tam v minutě a půl nevejde a chybí nám tam potom konec. A ten je u mě vždycky nejlepší, víte, ten konec. Ten začátek, ten je slabý, to můžete poznat. Tak už nekecám a krájím. Au. Dělám sválně takhle. A nebudu to nějak moc natahovat. Prdnul sám od sebe. Aha. Tak a teď pokládáme hádanku. Haničko, jaký myslíš, že je? Já myslím, že je žlutý. A je asi červený. Helejte, lidičky. Už mu teče červená z nosu, jak jsem mu jí dal jednu. Pozor, virbl nedělám, to se zase šoupe to kolo v oblaku. Krásně zralej. Je ale fakt Opětovně krásně, podívejte se, co s ním teďko, no. Kdo to bude jíst tohle všechno? Ne, radši prosím vás to říkat nebudeme. Jednou jsem to takhle udělal a přijel asi 5 aut najednou si pro melouny za odvoz, to jich zase nemáme.